blondýny. Než se jako zase to, že jo. Než se uvědomí, že už jsme ve vysílání. Takže, dáváme zase otázku. Tu musíte odpovědět do 15, ne? No, do 15 dnů, to je jedno. Co to je teďka za motorku? Suzuki. Jsi blbá. No, tak to jste asi nestřílel, ale to je no, tak nám prostě. Pak, co je tohleto za postavičku? Ty, jsi v televizi. No, odkud je? Jak se to jmenuje, to zvíře? Mort? To je mort. A je. Ano. A je z televize. A Ano. je můj. Můj. Počkejte. Pak, kde se nachází plavě? V jakém okolí? Jako, v jakém kraji, ne? V jakém mikroregionu? No, tam. Ale to není mikro. Jo, je to, ano, já nevím číst. Mikrovinka. Takže já vám poradím, tam dáme. Poradíme jim? Poradíme jim. Je to mikroregion. A neříkej to. Jestli to přečtete, tak jste dobrý. Protože... Váš telefon má i posunutí a lupu. Má, ne? Náš má? Můj má. Ale nevím, jestli vybudu. No a teďka... Ahoj. Čau. No, tak hlavně se zamávají. No, takový ten výraz jde do piči. No, proč musí být zprostá ve vysílání? Jdi do vagíny. Pak další otázka je... Lezou mi kozy. Kdo hrál v Popelce hlavní postavu? No a když to odpovíte... Nebyla to Popelka? Ne, to asi ne. To byl asi Střevíček. Ano? Střevíček. A ne, 3 oříšky. Jo. Kdo ztratil Střevíček? Je Popelka, ne? Taky. No, neztratila ho. Spadl do kamenice a ona ho nechtěla lovit. A poslední otázka, kde je Kamenice? Kde teče řeka Kamenice? Nevím, jestli to je řeka, může to být i potok, ale tak to musíte uhádnout. Potok tady máme Zlatník a je jenom jeden. Máme potok? Zlatník? Zlatník. No to je ten, co teče u samky. A teď se jmenuje Ne, Zlatník. to je Kamenice. Kamenice, Kamenice. to není ale. No tak to, ale tohle jste neslyšeli, prostě. A prostě tady teče Kamenice a vy nevíte, kde teče, ale teče tady. Ale a jako kde jestli to je bydlíme my. řeka, nebo... A nebo oceán, že Je to jo? Petruna, ty vole. To vypadá. Ne, ale Petra má blbě asi. Takže, nevíte, prostě nemůžeme říct, jestli je řeka Kamenice, Prostě nebo nevíte potok. nic. Prostě... Prostě to ty koče, ale další. Gaňoj. No, teďka Zásobování. tohle to nesmí slyšet romský spoluobčané, protože prostě tady nemluvte cikánsky. More, hej. Romsky, nemluvte tak. Urážíte Motorko. motoros. Motoros lososos. To je Jureková, vole. No a my končíme. To je Jureková. Končíme, řekni. Je to Jureková. Jo, je to Jureková, my končíme na To je Gaguna a? Tichu. A Suzanka.